To vám říct nemůžem. Já si to taky nevezmu na triko. Tohle si nevím na triko. Vyrábíme papírky a filtry. Pořádáme mejdany. No, teď po dlouhé době opět, po 13 letech. Co děláte vy? Děláte takhle vyslíkáte. Můžete svítit, tady neřeknu. No, protože čekáme, že se po dlouhé době vrátí na stage ještě něco jiného než projekce a budeme mít kabaretní vystoupení. Život je kabaret, ne? To je inspirace. Rozhodně. No. Děkuji ti, kabaret. Pátý kabaret Praha, protože bychom rádi naší klubovou nocí vycestovali do zahraničí. Aby věděli, odkud jsme přijeli a co je čeká. A je tam podlink takový, ty pražský papírky, pražský mejdany. Prezentace Prahy, přesmání hrdý, jsme se tady narodili a jsme za to rádi. My máme nejlepší publikum určitě. S tím, co jsme zažili všude možná po světě. Chtěli bychom po této první akci určitě udělat druhou akci, která je oznámená v roce 27.11. A v únoru na jaře, začátkem jara bychom chtěli vystoupit v zahraničí, zatím se v klube Berlín jako první varianta. To všechno bude oznámené zase na volume 2 a už na něm budou prodej lístky právě na volume 3, který už nebude v Praze. Určitě na spoustu zajímavých vystoupení od baletních show až po speciální mapping do beden a určitě bude zajímavý to, že celý večer bude někdo provázet, což bude Charlie Van a Patrik L. Direktor. A myslím si, že to bude jeden z takových kabaretních prvků, kdy do té půlnoci to bude spíš kabaret než party, až potom se to zvrhne. Že by tam měl být program od těch 9 hodin do půlnoci, tak aby lidi nebyli po barech a nudili se. Podpořený nějakým jídlem a nějakým pitím ústupu, tak aby ty lidi si jakoby nemuseli někde přejíždět a jíst a přemýšlet o tom, co budou dělat večer a ztrácet energii, tak budou rovnou tam a mají to všechno jako jeden balíček od A až do Z. Tak Vice Audio, což je dodavatel Function One a jako dealer a nějaký dodavatel pro nájem Rental Office. Oficiálně ten jezdí po prémiových festivalech po celé Evropě. Jezdí od Rumunska, Holandska, Německa, Maďarska, Rakouska, všude jezdí. A kooperují s jinýma firmama, které ten zvuk dodávají na akce. A podařilo se nám do Roxy dovízt zvuk, který odpovídá parametrově řádově open-airový festivalový stage. A k tomu všemu to bude naladěný tak, že když člověk vchází dolů, tak bude rovnou vykrytý i vstupní schodiště, podesta u šatny, prostor u záchodu, aby ten člověk nebyl pouze v bublině nějakého hluku, ale aby neustále byl v dění, aby věděl, co se děje na stage a jaká muzika hraje. Takže to je asi ten benefit toho zvuku, který my tam chceme lidem zprostředkovat, ten zážitek. A samozřejmě kvalita, která k tomu patří. Že vlastně v Roxy nebude znít nic z aparátu Roxy jako takový, všechno bude čistě jenom Function One. Nejsou to doplňky od Function One, ale čistě jenom její zvuk. Právě protože začínáme brzo, tak jsme začali koncertem Beatboxe, který by měl všechny naladit a pobavit tu hodinku a čtvrt před prvním vystoupení prvního DJ. Tak nějak to jsme lidli ten organismus, kde by lidi měli tak nějak se uvolnit, trochu se najíst, aby tam vydrželi do rána. A myslím, že to bude kvalitní vystoupení, protože on si všechno dává do smyčky, zpívá sám, hraje na kytaru. A během několika krátkých tam vlastně máte pocit, že stojí celá skupina, která s ním vystupuje, on tam je pořád sám, je to velice vtipnej a dobře reagující host, který vidí, že publikum třeba něco nezaujmulo nebo nebaví ho to a on to dokáže během 3 vteřin dostat úplně někam jinam. A hledá to, co ty lidi baví a myslím si, že v tom je velice dobrý na to zahřátí
předtím, než vlastně přijdou ty hlavní čísla. No je to kvalitní warm-up a ne náhodou, protože samozřejmě ta interakce mezi jeho vnímáním a cítěním toho davu a toho ducha v tom klubu byl oceněný už před nějakýma rokama, protože vyhrál jako nějak hudební talent roku BBC One, prestižní soutěže v Anglii, kde on dělá nějaký show, tak vyprodává, byl jakoby hodnocený jako nejlepší beatboxer, multi-instrumentalista v Anglii, takže on jako sampluje smyčky, hraje beatbox, k tomu hraje na kytaru, zpívá, takže on dokáže živě reagovat a udělat cover verzi z jakýhokoliv hitu, který lidi znají z rádií, od nějaký Nirvány až po nějaký pop, a dokáže takovéhle věci vlastně naživo sám za sebe remixovat a dělat z toho bootlegy přesně podle toho, jak ty lidi reagují, a to je jeho priorita, proto jsme chtěli ten warm-up postavit na někom jiným než na chilloutovým DJovi, ale na někom, kdo s těma lidma bude pracovat od začátku. Tak. Co tam nás ještě máte? Změnit line-up? Tak já třeba Kenny Larkin konkrétně, tak to je 52letý. Nejsme rasisti Černoch, který prostě jakoby je ze starý crew party s Karlem Craigem, myslím, že Derekem Mayem a z party Detroitu, a Detroit techno jako takový, tak to je meka celosvětově globálně techna, který začínal na začátku 90. let, být jakoby celosvětově známý a uznávaný, a top DJové od Karla Coxe, kterýho všichni znají, přes opravdu tyhle ty top techno, DJ a producenty, tak uznávají, respektují jejich zvuk a jejich muziku. Každý vystupující bude uváděný nějakým takovým konferenciérským způsobem, a kromě Oriona El Directore, což je náš partner, tak je tam Charlie Van, která jako zpěvačka ve své podstatě ještě než se přistěhovala do Čech a tady žije už dlouhodobě, tak třeba všichni znají Wabliu a hitovku Petal, která, jestli se nepletu, tak byla prostě číslo 1 na anglické parádě v 90. letech, tak to je prostě to je první vokál, který ten hit teda naspíval, a možná se ty lidi nespojujou, takže to není jenom nějaká Charlie z Om Square, ale to je taky jako historie z Anglie a je to kapacita, zpěvačka uznávaná celosvětově, dalo by se říct. A tyhle ty lidi budou uvádět celý ten večer a moderovat a budou upozorňovat na to, co se děje. U nich právě očekáváme improvizaci, protože oba dva jsou skvělí umělci, oba dva zpívají. Bude to takový hlavní prvek toho, kdy si lidi budou uvědomovat, že jsou v kabaretu, s nimi někdo ještě komunikuje. Protože to je jenom jednou za 3 měsíce v Praze, je to určitě něco jiného. Není to věc, která by byla obvyklá i v jiných bodech, což jsou třeba absolutně čistý záchody, kde budou lidi navíc, kteří se o to budou starat, na kterých budou voňavky pro pány i pro dámy, kdyby se někdo upotil. Počítáme, že doufáme, že ano, na parketu, že budou lidi skákat, řvát a pískat. Budou tam mít nějaký trička, právě Vapers pro někoho, kdo by se třeba polil a tak. A budeme se snažit z Roxy udělat i tady v těch detailech, které jsou pro nás strašně důležitý, klub světový úrovně, aby se lidi v těch krásných stavech na záchodě necítili nečistý, že stojí v konverskách v centimetrový louži něčeho jiného než je voda. Takže i v tomhle směru se budeme absolutně snažit, aby lidi měli pocit, že Roxy byla přenesena někam jinam, že vlastně ten klub jako takový byl úplně proměněn, a to nejenom právě v tom, že tam budou jiný světla, jiný zvuk, ale právě i v tom, že ten personál a věci okolo budou dotažený do konce. Měly by to být základy 5hvězdičkového hotelu. To je náš požadavek na náš personál. No, jako to samozřejmě byl zmíněný technický setup celkově, tak třeba světla bude v Roxy postavený solo Grand Support, na kterém budou světla. Stage celá bude patřit performerům, máme domluvený taneční vystoupení jak baletních nějakých skupin, tak tanečníků a tanečnic odinut. Teď řešíme ještě nějaký burlesky, který ke kabaretu rozhodně patří. Budou tam luxusní goučka, který cestují po celém světě a vystupují třeba i, myslím si, že si nepletu, na Ibice v nějakých prestižních klubech, takže to nebudou nějaký holky od tyče. A bude to doprovozený ještě nějakýma interakcemi v podobě sketchí a vystoupení našich kamarádů, který prostě jsou součástí té klubové scény od prostě počátku 90. let a který to nějakým způsobem tady celou dobu tvoří a modelujou a posouvají dál. Takže to jako bude pestrý a bude to zábavný. Co aspoň to očekáváme my. Otázka je, jak to bude vnímat publikum, a věříme, že stejně.
největším asi důvodem pro to, proč jsme znova začali pořádat akci, byla naše nespokojenost s klubovou scénou jako takovou. A to ani ne tím, jaký k nám dokázali kamarádi dostat hosty, to naopak před nimi smekám, jako třeba Michal Šva, který sem vozí úplně fantastický umělce a další jemu podobní, ale právě ty věci okolo té produkci pro nás byly víc než zanedbány, ať jde o zvuk, záchody a ostatní věci okolo, které by to měly zpříjemňovat a ne znepříjemňovat. Takže to byl jeden z impulzů a další, že jsme chtěli, aby jsme nejenom těm lidem, kteří ty party pořádají, ale hlavně publikum ukázali, že to jde udělat jinak. A že to je jenom o tom, že jestli oni budou tuhle úroveň vyžadovat a přestanou třeba chodit na party, kde ta úroveň taková není, to ty ostatní donutí k tomu, aby tu úroveň zase o něco pozvedli, protože ta laťka bych řekl, že je teďko hodně nízko právě v tom zázemí a v tom servisu jako takový. A možná, že se najde tábor lidí, kteří pochopí, že je lepší jít na něco pořádného, možná o něco dražšího, jednou za 3 měsíce, než být každý víkend venku na něčem hrozným a ve své podstatě utratit mnohem víc peněz. Takže to byl taky hlavní důvod, že bychom chtěli pozvednout laťku, jak publika, tak těch produkcí, aby se nad sebou zamysleli, protože nechat špinavý záchody, to je prostě jenom lajdáctví. To se dá postarat vždycky a když je to tak daleko, že už i tohle je jedno a lidi tam stejně chodějí, tak nevytváří produkce kvalitní publikum, ale nějaký dav šílenců, který je všechno jedno. Takže myslíme, že tohle by mělo hlavně ukázat ostatním, že to jde udělat líp a že si to zaslouží to lidi, kteří tam chodí. Jedna z věcí, která musí zaznít, že ten koncept není kopie něčeho, co by někdo z nás viděl někde v zahraničí, nebo někde jsme kopírovali YouTube, nějaký kanály, ale že to je ve své podstatě nějaká zralá úvaha na základě našich zkušeností a našich potřeb, jak bylo zmíněný, že něco, co produkujeme, tak bychom chtěli na takovou akci sami chodit a chceme na ní jít, protože asi víme, co od kvalitní klubové noci očekáváme a všechno se vyvíjí a není to jen o muzice, je to o něčem navíc a tohle my chceme tomu přidat, aby to bylo z našeho pohledu dokonalý. Navíc v 90. letech to bylo víceméně zvykem, že bylo všude možné ovoce a byl tam nějaký vystupující prostě, ať to byl Curtis nebo někdo, kdo byl jemu podobný prostě v tomhle tomu a lidi se na to těšili a víceméně to pro ně bylo úplně jako jasný, že to tam bude. To ani nenapadlo, že by ta stage zůstala prázdná celý večer. Postupem času to vymizelo a naopak dneska lidi se asi spíš diví, když tam někoho vidějí. Jsem viděl naposledy hezkou performance, která byla v Budabaru, která se mi moc líbila, moc mě to potěšilo. Ale byly snad jenom 2 nebo 3 celý večer a byly docela krátký, ale zaplať pánbůh aspoň za to. A bylo vidět, že to bylo příjemné oživení, že to lidi opravdu koukali. Takže to tam patří určitě do toho klubu. Amen. Amen. Afterparty. Takhle můžeme ještě zmínit v té technice jednu věc, že třeba naším dvorním osvětlovačem na tohoto akci je nějaký pan, který se říká nicknamem TNT, který třeba svítil legendární šejky všechny od půlky 90. let a určitě stojí za pozornost, protože to, co on vnímá, tak to není o nějakým způsobem ukázání světu, jak ty světla svítějí, ale je to o tom, že on se dokáže díky tomu, že taky hraje muziku a taky je DJ, tak on tu muziku cítí a snaží se prostě podpořit to, co ten DJ vytváří celou dobu v průběhu svého setu. A není to o tom, že by lidem začalo se ukázat to, co navěsil na ty rampy za světla a jak to svítí. Jo. A je to taková vzácná symbioza, která se málo kdy dneska hledá, protože umělci, i když jsou v jedné kapele, tak ty jejich ega jdou přes sebe kolikrát a to je vlastně většinou zkáza jakýchkoliv nějakých ucelení hudebních nebo jako i firemních, to je úplně jedno a tady prostě se snažíme spolupracovat s lidmi, kteří to vnímají stejně a podporují jeden druhýho navzájem a ne se předvádějí. Hlavně to dlouhodobá spolupráce už ty začátky byly vlastně velice brzo, v 90. třeba 6. 7. roce už vlastně se začalo tohle dělat. Taky budeme svítit po staru, bude se svítit ze zadu a ze zhora. Takže to si myslím, že taky bude třeba pro lidi, kteří tu dobu nepamatujou, něco zajímavého, že jim nebude mlátit skoro do obličeje půlku večera a budou ozařováni světlem, protože na pódiu nic není, tak aspoň to na ně bliká. Takže to si myslím, že bude takový hezký zážitek, že vlastně
to bude úplně jiný nasvícení, než je teď momentálně běžný. No, a k afterparty asi co můžeme říct, že jsme dostali po asi zhruba 15 nebo 17 letech výjimku Šaporu už udělat afterparty nahoře až do 2 do odpoledne, v 1 teda musíme přestat hrát a budou stažený rolety a bude to asi slušný mazec, protože... Taky tam bude Function One, kromě jiného. Samozřejmě lidi mají zažito, když si tohle pamatujou, že to tam vždycky bylo strašný od vás, takže si myslím, že už jenom z toho důvodu tam bude velice zajímavá energie a lidi budou určitě nostalgicky vzpomínat, co všechno se tam zažili předtím. Takže si myslím, že to bude hezký závěr večera, když se potáhneš do odpoledne pro ty nejdrsnější, takže... Takže pro nás ne. Ne, tak jako to Šapo samozřejmě bylo taky legendární první afterparty place v Praze a tam to nebylo o tom zavřít se někam do sklepa, do díry, jako to funguje teď, ale prostě když bylo léto, navíc jako teď, tak lidi prostě byli na afterparty, venně hrála muzika, šli ven, v klidu si zakouřit, nadýchat se vzduchu, viděli sluníčko, tam si prostě hráli frisbee, kopali si míčem na ulici a mělo to úplně jinou energii, bylo to prostě úsměvný a cílem je, aby ty lidi se druhý den nebo třetí, když se probudí po tom mejdanu, jak probudili se s úsměvem na tváři a ne zdrchaný ježišmarja, to jsem si dal do těla, je mi zlé, jo. A ty lidi se prostě probudí nabitý z toho mejdanu pozitivní energií a budou ji čerpat potom ještě nějakou dobu a to je asi poselství. Dobrý mejdan je o tom, že člověk se probudí s rohlíkem na ksichtě a řekne si, jo, to byl super mejdan. A ne, ježišmarja, to jsem zase dopadl, jako, a je mi z toho zlé, jo. To je taky jakoby takový feedback, který my tím sledujeme, aby ty lidi si odnesli. No a vzhledem tomu, to jsou mejdany pro starší a pokročilí, tak možná, že zažít tohle jednou za 3 měsíce. A nebo i mladí, kteří to neznají. Jako. To se chtějí přeučit. To se chtějí něco naučit, tak. My doufáme, že se nám povede prodat i našemu publiku lístky na naše vystoupení, který nebude v Praze, ať bude v Berlíně nebo kdekoliv na jaře. Což si myslím, že by bylo taky hezký z toho důvodu, že by vlastně mohli tam zažít naše publikum. Kdyby tam přijelo pár desítek od nás, tak by to samozřejmě zase ještě podpořilo tu atmosféru toho, že to je Party Kabaret Praha. Určitě budeme dávat nějaký lístky na tenhle ten mejdan do nějakých soutěží a tak, protože tam samozřejmě některý lidi budeme chtít vést. Určitě tam povezeme z našeho pocení generační zpovědi lidi, kteří jsme právě fotili, ty budou s námi jezdit všude. To se moc těšíme, to bude veliká legrace. A kdyby se nám opravdu povedlo tady v Praze ty lidi přesvědčit o tom, že to stojí za to po případě vyprodat, tak jim můžeme garantovat, že další mejdan bude mít další úroveň. Což znamená, že zvedneme laťku. Bohužel se s tím zvedne i vstupní. Ale myslím, že lidi, kteří si to dneska dokážou spočítat a vědí, že v 900, který dneska zaplatí, mají vstupní na koncert, na mejdan i na after a k tomu dostanou 5 panáků vodky, 2 Red Bully a spoustu jídla. A když si to nakonec rozpočítají, tak je to velice levný mejdan. A je tam ještě, si myslíme my, prostor pro to, aby se to ještě něco navýšilo. A to ne kvůli našemu zisku, ale kvůli tomu, aby jsme mohli zase zavolat lepší umělce a dopřát si lepší vystoupení a víc těch vystoupení a lepší pohoštění, protože my jsme chtěli, aby na našem dalším mejdanu každý dovez dovnitř dostal pravou lahve šampaňského do ruky jako začátek. To by mělo, myslím, všechny dobře naladit, když si všichni najednou odevřou nachlazenou lahev a budou si moci bouchnout 800 lidí na parketě, tak si myslím, že to bude zase... Všechny bolet. Všechny bolet určitě, ale bude to zase takový zážitek, který bude to někam prostě posouvat. Tendenci je posouvat to dál a jakoby nějaký odkaz, aby byl zanechaný za touto činností. Není to rozhodně zištná činnost za účelem zisku jakoby, a krátkodobá záležitost. Ani není to komerční, což znamená, definice slova komerční je, že to je výrobek úmyslně vyroben se sníženou kvalitou za účelem většího prodeje. U nás je to přesně obráceně, proto jsme omezili vstup do Roxy. Jejich oficiální kapacita je 1200 lidí. Myslím si, že občas je překročena o nějakou tu desítku. My jsme se domluvili na tom, že tam bude maximální počet 900 lidí, 900 platících, už účinkující a lidí okolo toho. A to proto, aby lidi za tohle vstupní měli prostor pro svoji zábavu, aby nebylo moc velká fronta na baru a na záchodech, aby tam bylo trochu vzdušněji. Taky jsme samozřejmě se postarali o to, aby na celém stage byly v úrovni větráky a bude jich hromadu zavěšených taky na tom Grand Supportu a tak, aby byl v Roxy lepší vzduch.
Takže myslím si, že právě na tom, že jsme o 300 lidí, což je v našem případě 300 x 900 korun, což není malá částka, ubrali na té kapacitě, je důkazem toho, že nám nejde o to udělat maximální výdělek, ale maximálně možnou příjemnou atmosféru, co to místo může jakoby dopřát. A 12 lidí už je v Roxy opravdu hodně. To už se potějí stěny a nechce, aby tam ochranka někoho musela vynášet, protože se nemohla repnout. To rozhodí lidi okolo, takže určitě tohle je důkazem toho, že se snažíme to dostat do takového poměru, aby jsme neprodělávali, ale zároveň jsme i třeba na základě toho, že vybereme o 250 000 míň, udělali lepší mejdan. My bychom mohli pozdravit ty čtenáře a diváky Bangru, ale my radši pozdravíme na parketě 28. v Roxy. Myslím, že to je lepší. Přijdou se podívat. Jo, a když si přijdou Bangřáci a uvidí nás tam, tak přijdou, dáme si spolu panáka. Co? Deal? Z kterého se probudí ve středu. On projects designed to take man beyond the confines of this earth. You are looking at the actual models of spacecraft now being developed by agencies of the United States government. This is an Apollo spacecraft designed for elliptical orbit.